1200 metrů dlouhou cyklostezkou se mohou nově pochlubit v Kobylí. Začíná u sportovního areálu tělovýchovné jednoty Sokol a vede k biocentru Ostrůvek. Vedení města využilo jarního počasí k tomu, aby projekt představilo veřejnosti. Slavnostně otevíráme první úsek cyklostezky, respektive, abych byl přesný, je to společná stezka pro chodce a cyklisty směrem na biocentrum Ostrůvek, což je první část cyklostezky směrem na Brumovice. V budoucnosti máme naplánovanou další etapu, prodloužení vlastně tady této části cyklostezky o přibližně 1800 metrů. Tato první část má délku takřka 1200 metrů. K výstavbě stezky mělo vedení obce hned několik důvodů. Prvním důvodem bylo odlehčení dopravy z silnice druhé třídy, která vede z Kobylí do Brumovic. V současné době je tato silnice využívána čím dál víc, jak osobními, tak i nákladními automobily, a chtěli jsme zpřístupnit naše biocentrum, které jsme vybudovali v minulých letech, právě tady touto společnou stezkou. Jak dlouho trvalo vybudovat stezku? Přibližně 8 týdnů. Nicméně to martyrium povolování, projektování a s tím přidružených prací nám trvalo přibližně 5 let. Velký dík patří všem, kteří se na realizaci stezky podíleli. Jako první se do toho obuli naši projektanti Aquacentrum Břeclav, pánové Bartolšic mladší a Bartolšic starší, kteří naplánovali nebo respektive vyprojektovali první část cyklostezky, v zápětí už nastoupili na druhou část té cyklostezky, takže my už tu druhou část jejich rukama máme hotovou. Samozřejmě další velký dík patří zástupcům místní akční skupiny Hustopečsko, přes kterou jsme vlastně získali dotaci tady na tuto cyklostezku. Konkrétně to byl pan Michal Zich, který se o nás velmi pečlivě staral. No a samozřejmě potom firma, která celé dílo zastřešila, to byla firma Kolas.cz, která vyhrála výběrové řízení a poprala se teda s tou cyklostezkou na výbornou. Měli také samozřejmě výborný technický dozor, který pro nás dělal doktor Jaroslav Benda. Takže i jemu patří velký dík, že toto dílo je v takovém krásném stavu už teďka. Rozpočet projektu zásadním způsobem podpořila dotace, kterou zprostředkovala místní akční skupina Hustopečsko. Rozpočtovaná částka, nebo respektive vysoutěžená částka, byla 5 milionů a nějaké drobné. My jsme dostali 95% dotací z Evropské unie, takže nás, respektive náš rozpočet obecní, tato cyklostezka zatíží maximálně 500 000 korun. My tady v území vypisujeme různě tematicky zaměřené výzvy, kde si subjekty tady z regionu Hustopečska, máme tady pod sebou 29 obcí, tak si můžou na své projekty žádat peníze. Jo, mezi ty subjekty, které jsou podpořené, tak patří obce, patří tam neziskové organizace, patří tam podnikatele, je to prostě široce zaměřené tematicky a my vypisujeme ty výzvy kontinuálně tak, aby si ti žadatelé na ty peníze mohli šáhnout.